19. března se na domácí palubovce haly na Střelnici utkali Tuři ze Svitav s kolínským Farfalino v dalším zápasu basketbalové extraligy. Po předchozích prohrách 87-91 s Ostravou a 95-78 s Pardubicemi se Tuři snažili zaplněné aréně předvést v lepším světle. Po váhavém začátku šli skutečně domácí v první čtvrtině do vedení 21-14. V další části hry ale domácí útok neměl potřebnou razanci, což Kolínu umožnilo vrátit se naplno do hry a také toho využil. Do přestávky hosté srovnali a dokonce skóre obrátili na 32-35 ve svůj prospěch. Druhá polovina utkání ve Svitavách znamenala boj o každý bod a domácí Tuři drželi se zkušenějším soupeřem krok až do poslední pětiminutovky. V tu dobu ještě vedli 63-62. Pak ale Farfalino Kolín, hlavně díky nejlepšímu hráči zápasu Davidu Macháčovi, roztočilo kolotoč, ze kterého se Turům musela zamotat hlava. Prohra 69-78 nevypovídá ani tak o průběhu zápasu, ve kterém se domácí jevili jako lepší. Sice měli 13 útočných doskoků, na druhou stranu ale dali jen 6 z 31 pokusů o trojku. Výsledek tedy potvrdil to, co říká o svém týmu svitavský trenér Růžička. Tuři zatím stále nemají ten správný instinkt zabijáků ve chvíli, kdy jde do tuhého. Nejlepším střelcem domácích se v tomto zápasu stal Kornovský s 18 body. Nejlepší střelec Kolína, již zmíněný Machač, se na výsledku svého mužstva podepsal 26 body. Větší radost svým fanouškům určitě Tuři udělali následující těsnou výhrou 22. března v Děčíně. Historické vítězství nad špičkovým českým týmem doplnila informace o tom, že Lubomír Růžička byl právě jmenován asistentem trenéra našeho národního týmu.